Zdar lidi, vítám vás u nového videa. Nacházíme se před opuštěným zámkem. Jsme na Moravě, jeli jsme fakt velkou dálku. Tady Patrik už tady byl několikrát ahoj. A říká, že se tam opravdu dělou nějaký aktivity. Má to zdokumentovaný a my mu samozřejmě věříme. A Patrik, je pravda, že má z toho fakt hodně velkou schýzu tam jít. Já samozřejmě se taky budem kárat taky. Jediné místo, kam se fakt bojím jít. Jo. Ale každopádně my jsme sem přijeli fakt z velký dálky, protože já jsem tam chtěl přespat. To nakonec se přespíme, protože zima, možná teďka bude foukat trošku vítr. Každopádně máme tady Spirit Box, K2 metr, bude Go Something a uvidíme, jestli se tam bude něco dít, ale asi pravděpodobně jo, jinak momentálně jsou asi 2 hodiny ráno. Takže. Jedna. Nebo jedna. Počkej, ukaž to. Tady, jedna. Takže nebudu to zdržovat, je to takhle za mnou, já potřebuji paměť, takže jdeme na to. Tyhle lampa tady. Tak už si rychle vezmu to odličit, abych. Tady dělá kolo od auta. No, nechtěla bych do toho spadnout. Já musí tahle tu pletku z posebu. Právě, já ji tady nebudu. Když je to toho zbiješ, je to tady. To vlazí hnedka. Podrž mi to. Je, pojď, a jak tam držet já všechno? Proč? Tak já jsem mám líst jako spadu. Proč lezu to poslední? Ale doufám, že jo. Tam je vchod, no, tam se přijde za branku, tak na prvě. To ne. A jdeme, no. Jiný vchod tam fakt nejdeš. Okay. Tak víš to. Ale tam jsou nějaký schody tady, nahoru jsem viděl. Jo, tam to vede taky. Já jsem třeba tebe lepší. Já lepší schod, tam je doliček. No, jasně. Ok. A tady je dokonce nějaký ten z divočáka. Ještě. Jo, tady je další věc po něj. A tady je to třeba prázdná čísla. Jo. Tady je prázdný pokoj, čo? Tady je prázdný pokoj.
Jo, jsou prostě postele, no. No a i tam, dál, to je prostě prázdný ty pokoje, tak hodně sení. Nebrá se hauzovat prostě. Žádný hauzování. To nic není. Hej, počkejte ale. Takhle to vypadá jako zvenku, z druhé strany. Ale musíme to asi obejít ze všechu, ty vole. To se si jak dostaneme, to záleží. Tady jsme byli tak v té budově a problém je, že tady těma dveřma jsme se tam měli dostat. Ale ono to je nějaký zabezpečený, jo. Takže se tam musíme dostat nějak, jen kdy Patrik říká, že nějak předem. To znamená, ale třeba i za to takový. Ale lidi bez srandy, my jsme teďka chtěli tady předem tím oknem, že jsem první, Patrik řekl, že tam je hrampádí, to je takhle podsaď, teďka to bylo fakt takhle velký vysoký, nekecám. Přemýšlel jsem, jak se tam dostat, nebo jak to předjíst, a nejenom slyším, tak jsem řekl ticho, já jsem slyšel nějakou ránu. A, te, a pak zase tu. Já vím, že mě se to, to nebyl vítr, bo. To by dvakrát, takhle dvakrát, to jednou náhoda, ale dvakrát. Jo, jako já vím, že teďka prostě, ale mě se že ten natočený, vole, prostě. Já se tam možná vrátím znovu, abych to třeba zaznamenal. Chceš tam víc? Já už počkal za půl, tak to začali dělat. Protože já to chci mít zaznamenaný, vole. Já to chápu. Já klidně počkám venku. Jenže otázka, jestli se to ozve zase, jo. No právě, že lidi, tady s tím se to vypíná, zapíná. Patrikovi se to tady normálně začalo samo vypínat. A já se teďka ptám, jestli tady nějaká entita, která ovlivňuje tohleto světlo. Můžeš to prosím tě ještě jednou zasnout nebo probliknout? A teď to neudělá. Teďka ne, vole. A dvakrát mě to... Ale to uděláš po nějakých voce zase. Ale hele. A jo, hele, hele. A nedotýkám se to ani, jo. Jo, vidíte. Trošku to vypí, to něco s tím vypí. Zkusíme tady ten spirit box a karvametr. Protože tam je nahoře, zasvěťte mi tam někdo, prosím. Tam je nahoře vlastně je pokoj a tam vlastně měla pokoj jasně nějaká babička a tam je údajně právě nejvíc aktivní místnost. Tam se vlastně Patrikovi zabouchly i dveře.
Když tam vlastně byl kdysi ještě s Lukášem. Když to volám tě zvukal. A to je pro vidět, ten tak on nemá baterku. Chci se zeptat, je tady s náma nějaká entita? Před chvíli jsme tady slyšeli nějaký bouchání v této budově. Způsobila to nějaká entita. Nějaký šeptání jsem tam slyšel. Jo. Jo. A K2 metr... Ale. Ale možná jste nezaznamená tebe. No. Ale vole, teďka to svítilo i výhled z toho hluku, tak? Jo, jo, jo. Zase to bude to vedle toho, takže to zase jako hlukost. Chci se tě zeptat. Můžeš prosím tě promluvit do tohoto přístroje, anebo rozblikat znova tento přístroj? Jestli je tady nějaká entita před k nám. Jestli nějaká rána tam byla. Kroky. Se tam se to ten frajer, vole. Počkej, teď nám to vracím. Počkej, já jsem se tam spadl. Vá, tady úplně, bez týho. Bez hlum, vole. Je to ale vždy. Ale komunikoval to. Piče v tom pokoji ti říkal, to se vítí, vole, hnedka, ne? Tak jo, když je ten spirit box, tak tady je to lepší. Víme, že nahoře měla pokoj nějaká starší paní. Bohužel nevíme vaše jméno. Můžete k nám prosím přijít a něco říct? Nebo zabrkat s tímto přístrojem? Nemáme žádný zlý úmysly, nic takového. Pomoc? Pomoc? Jo, tak pomoc. Mně se tam ještě pro nějaký chlap něco. Jo. To jsou něco. Chci se zeptat, řekl tady někdo pomoc? Můžeš to prosím tě zapakovat? Já skrývám je tady. Má. Jo, zase to zopakoval a víc nahlas. Tak ty babka stará. Děkujeme. Děkujeme, že s námi komunikuje, ať už jste kdokoliv. Chci se zeptat, to bouchání, které jsme slyšeli z této budovy. Je tam nějaký člověk, nebo to byl někdo z vás? Byl to nějaký duch z vás, tady co dělal ty rány vevnitř? Ne, to bylo tím, že ne. To bylo tam člověk. To si myslím, že bude čápek nějaký. Asi jo. Ty rumy. Dan. Co? Kdo? Dan? Nějaký Dan tam Dan. Byl? Dan. Dane! Běžte vojze. Hej, jdete, to jsou dva, je to chlap a ženská, kámo, a ty stejný hlasy. Chci se zeptat, děkujeme, že komunikujete. Chci se zeptat toho pána, který s námi komunikuje. Máme jít pryč, anebo do té budovy? Ty pičo, takže máme jít odsud pryč? Pokud nemáte dostatek sil pořádně komunikovat do tohoto přístroje, tak zkuste problikat tento přístroj zase na červenou, pokud máme jít pryč. Jako to jednou teďka, možná to přístroje. Pryč jsem slyšela. Pryč? Jo. Máme ještě jednou, jestli máme jít pryč, tak vám prosím zabitejte tady s tím přístrojem. Ty si ten chlap něco tak. Brzdí, nebo něco takového. Máme jít odsud pryč, pokud ano, tak nám prosím zablikejte na tento přístroj, nebo nám to prosím řekněte. Oh,
Hrozí nám v této budově nebezpečí, proto máme jít pryč. Ale, právě proto chci jít blíž, no. Ty pičo. Tak něco chytne za tu ruku. Ty co se bojíme. Hele, pokud máme odsud pryč, tak nám prosím ještě jednou zablikejte pořádně tady na tady ten přístroj, který držím v ruce. Ty co z toho je? Hodně hnusný tohle. Jaký vypadní. Já jsem rozhodně dík. To je opět hnusně. To bylo hnusný. Máme jít odsud pryč, tedy? Můžeme se zeptat, kdo s náma vůbec komunikuje? Řekněte nám aspoň nějaký jméno, prosím. Ale jako komu je to tady, že? Co to? Ty se nám to sebere někdo. Můžeš k nám prosím tě přijít znova? Já jsem rozhodně neserně, vole. Čekaj, fakt. Hej, ale to... Ale asi na se nechci. Hej, jako jo, no. Hele. Už to, ty prodekalo. Hej, ale bez prdela není to tam fakt ten démon, to co nás tam zamčilo minule. Nebo u Poltergeist, nebo něco takovýho, bez prdela. Chci se zeptat. Bude? Takže bude. Jo, no. Bude, vole, tak to je asi vole Poltergeist nějaký. Ne, to ne. Ale bez prdele, minule nám tam taky zamykalo. Můžeme se zeptat, je mezi váma nějaká entita v tomto zámku, která dokáže zavírat dveře? Ještě jedno se chcem zeptat, je tam někdo mezi váma, kdo dokáže zavírat dveře? Vylezte, nebo něco taky úplně nic. To bylo. Ty pičo, vytáte. Hej, on jako kdyby vyvolával nějaký duchy, vylezte, víš co? Pičo, ale já nevím, na stejně chce, bo. Ne, to je zlý. Pičo, hej, já jsem rád, že jsme tam možná nevlezli do nic, bo. Asi ano. Pičo, teď tam. Dobře, ale my zatím děkujeme. Hlavně neodcházejte s náma, máte místo tady, zůstaňte tady. A prozatím vám děkujeme za vaši komunikaci. Chci vás ještě poprosit, jestli je tady s námi, ještě poprosit. Jestli je tady s námi, ještě poprosit. Jestli je tady s námi. Jste neslyšel? Ne. Jo, slyšel jste. Jestli někdo vychcel nebo něco? Jo, no, nebo něco. Ne, to byl jist vlastně. Takový. Ale, dobře, tak chci se zeptat. Jestli je tady s námi ještě nějaká entita. Evidentně tady umí ta entita hýbat dveřma a bouchat. Slyšeli jsme to. Zkuste prosím zabouchat znova nebo prásknout něčím. Může poprosit o nějaký bouchnutí nebo o nějaký zvuk? Nebo na něco zaklepejte, tady na tyto dveře třeba. Já to vidím, jak je to harampádí prostě. Zkus znova zabouchat. Ale to je od Vondry, hele Vondro, teďka nám otočil hlavu nahoru, vidíš tam to světlo. A jo, to je možná od toho. To je odraz, ne? Asi, jo, tak se to tam, jo, vlastně tam je propadlej strop, jo. Jo. Říkal, bo. Zkus se bouchat. Ne, jo, on nechce, on nic nebude. Teďka na tu kameru to nebude dělat. Ne, jo, no. To je i s tím zpěvem, vole, ne? Oni nás to nechce. Hej, bez prdela, teďka tam jsme slyšeli nějaký mluvení nebo něco takového, bez prdela. Hej, já to chci zdokumentovat. No to nějaký zvíře, ale... Bez běhu ven, vole. Jo. Slyšeli jsme tam vrčení, vole. Ale ty zvuky, tohle jste, co jste teďka slyšeli. Tak to byl nějaký zvíře, ale... Je fakt, nějaký krok, že tam... Fakt ne? Jsme tam slyšeli, slyšel jsem taky to. Ty tam podle mě nahoře, totiž tam někdo chodí nad náma, vole. Já jsem slyšel, jak kdyby tam plně ty kamínky dolů, vole. Takže tam podle mě někdo u té bámy nahoře.
Tak jo, lidi, jsme na konci tohoto videa. Do toho zámku jsme se bohužel nedostali, protože vzadu to bylo zabezpečený. Chtěli jsme se tady dostat tady tím oknem vpředu. Tam je hodně vysoký harampádí, to bohužel nemáme natočený, a což mě mega štve, protože jsme tam slyšeli fakt bouchnutí třikrát za sebou, jakože tu, tu, tu. Tak já jsem se ptal, jestli to slyšeli, a pak zase tu, tu, tu. Měli jsme z toho blbý pocit, takže jsme vylezli ven, chvíli jsme čekali, a pak že teda, měli jsme z toho prostě nějaký blbý pocit, jo. Tak jsme tady zkusili ghost hunting u toho okna a jaký byl výsledek, jste viděli a slyšeli hlavně. A hlavně tam bylo i nějaký i vrčení, něco taky. Klára, no, vrčení. Klára to má natočený, ale nevíme, jestli to bude slyšet, jo. No, takže uvidíme, něco takového. Já jsem ještě slyšel jako zpívat, ale to. Fakt jako něco takového, no. Každopádně jako mrzí nás to, já jsem se tam chtěl strašně podívat, hrozně moc, už prostě půl roku jsem se tam chtěl podívat. Ale jako když to pořádně vyhypnete, tak se sem možná pokusíme vrátit na přespávačku. Taková vsuvka. Kdyby jsme to chtěli nafejkovat, tak Ondra s Klárou by se nejeli přes celou republiku, aby si stoupili takhle před ten zámek a dělali tady blbost. To je pravda, no, to je pravda. Byli jsme teda v té budově tam vzadu, což byly nějaký, jakoby, co to bylo. No, něco jako ubytovací část, něco takového. Něco takového. Co si myslím teda, no. Takže aspoň něco jako takhle zevnitř. A ten ghost hunting, no, viděli jste to, no. No, nebudu to dál prodlužovat. Pičo, jdeme do hajzlu. Ne, fakt jdem do hajzlu už, ale. To byl jaký zombík. Fakt jdem do hajzlu už, to tady fakt se nelíbí. A chceš ukázat čas, vole. Seru na něj, vole. Jinak teda... Skurvený radím tam, vole, ve mně. Je 2.13. Tak to je za mnou, dej mi tu baterku. Prosím. Jo. Sakra, se to zrovna nemůže zaostřit. Jo, takhle to prostě vypadá, no. Ale teďka totiž my jsme šli trošku pryč, protože jsme tam stáli a slyšeli jsme nějaký něco takového, jakože možná to bude, kamera to zaznamenala možná. No nic, my jedeme zpátky domů, a takže budeme rádi za jakýkoliv like a sdílejte to, a pokud to nějak hypnete, tak se sem možná vydáme na přespávačku, ale asi až někdy v létě, ale uvidíme, no, uvidíme. Jo, mě teďka docela ta sledovanost hodně klesla, takže uvidím taky, jak to bude s tou sledovaností, no. Takže se mějte a čau.